Takže jdeme na to. Dneska si dáme unboxing pár hraček, které mě přišly. Bude to unboxing na půl, jsou tam i nějaké jednorázovky a v rámci toho a potom ještě uděláme stream, že zase jedeme live online na streamu, takže tohle video jde na YouTube a mě to přijde strašně divný, když já mám živý publikum, kdy vy nevidíte na YouTube chat a lidi teďkom přemýšlejí v tom živém publiku, ty vole, co to tam gigle, ne? Rozumíš? A pro koho to tam gigle? Takže nedořekl jsem to. Mám tady jednorázovky, ty nebudeme točit zvlášť ochutnávku, prostě to zase hodíme taky na streamu a ochutnáme to se Soňou někdy příští týden, mohlo by být. OK, jdeme na to. Jako první novej Jewel Crown. Poměrně velký masivní podík, který má neuvěřitelně brutálně velkou cartridge. Plnění úplně standardní, tak jak jsme prostě zvyklí u Jewelů. Já si trošičku přisvítím, ať to máme lepší. Jo, všem ta cartridge je jako sloní, tyjo. Ta cartridge je neskutečná. 1100 mAh. Dvouma klikama do nastavení. Ale to jako nezní úplně špatně, ale je to strašně divoký, tyjo. Ten objem je tady prostě mega masivní, tyjo. To je strašný přestřel, ty brďo. To přijde... OK, hele. Zase, ten samej vzduch, jo. Dobře, tady už je to tuhý, tady už je to, a navíc je teda lepší, že ta dírka je podlouhlá, ale furt je to prostě, toto je největší blbost, takovejhle vzduch, takovýhle nastavení vzduchu. Stejně přijde jako holej nesmysl, ty. Tak to uzavírat jako... Hej. Toto by mělo být DL-ko, 0,3 ohmů. Na DL-ko mi to přijde strašně utažený, hodně utažený. Na MTL-ko zase strašně otevřený. Ale jinak. Automaticky sepnutí a samozřejmě manuální sepnutí. Každopádně je fakt, teďkom tady tu poznámku v chatu, tenhle ten displej těch 1100 mAh vyžere strašně rychle. Jo. To je strašná... Já nevím, proč tohle toto Jewel dělá. Fakt to netuším. Fakt jako prostě nevím. Chtěl bych to vědět, ale nevím to. Proč se dopouštějí těch samých chyb pořád stejně za sebou? To je jako já pod to zaháknu nehet, tyjo. Jsem schopný to víceméně potom teda vylomit aj. Jo? Jo, jasně, no. To je další věc. Mně přijde... Mně přijde, že... V tom totiž něco bzučí. To je takovej, jako, já nechci být úplně urejpanej. Já nevím, jestli je to slyšet, ale bzzz, takovejhle zvuk se v tom táhne. To se mě fakt jako úplně moc nelíbí. Takže zase pro jednou... Hele, Jewel nepřekvapil. Jewel nepřekvapil. Fajn. Tak ještě jednou Jewel. Tentokrát by to nemuselo být třeba tak zlý, protože je to úplně základní pod. Toto by měla být vratka, balení, bez nabíjecího kabelu s návodem plus náhradní cartridge, ale toto by měla být vratka k úplně původním Jewelům. USB-C nabíjení, cartridge, prostě absolutní stará klasika. A mě fascinuje docela v poslední době, tady se na to můžeme podívat v detailu, proč to dělají? Proč je to sání tak strašně vysoko?
Jo, tam jakmile ti zůstává milimetr dva likvidu, tak prostě už to ani nebude vzlínat k tomu. Jo. Vylomit, absolutní klasika, jasně. Kapátko tam furt narvu, takže jako dobrý. Dokážu tam narvat kapátko se SNVčka. Kapátko se SUVčka by bylo asi krapítek větší. Ale hej. Žádný nastavení, jenom spínám dálnic. Můžu počítat s něčím, jako je nastavení vzduchu, průchod vzduchu, nebo ne? Spíš asi ne. Tady jsou 2 ml objem a kapacita je 520 mAh. Takže takový jednoduchý základní kapesní vape na cestu. Toto je opravdu návrat ke kořenům. Jo. Uvidíme, zjistíme. Jestli by tohle toto měl být návrat ke kořenům, tak pojď. 1, 2, 3, 4, 5. Indikační dioda je tady. Zelená, plně nabito, modrá, červená, klasika, samozřejmě ochrana proti dlouhému potahu, etc., etc., etc. Jo, to si myslím, že tady jako není úplně co řešit. Ten potah je z toho hrozně příjemný. Já vyzkouším si, když otočím cartridge. Toto je super. Dobře, OK. Caliburn A3. Návrat, opravdový návrat ke kořenům. Tady totálně není co řešit. Toto je super pot. Sonja, jenom to řeknu. Tyjo. Super, slyším, jak se otáčí, tyjo, na té druhé straně pracovny. Jo, toto je ta cesta, ze které Caliburn uhnul. Cenovka, výborná, přijatelná a řekl bych fungování čupr. Je v tom tabákovka, to Sonja nemusí, ale docela jako fest mraku. Otočení cartridge nemá vliv na vzduch, nebo aspoň mně to přijde, že ne, ale ten potah je takovej, ani ne tuhej, ani ne moc otevřený, prostě tak akorát. Spínací tlačítko, to typický syčení, který jsem říkal u DIY, a když tohle to slyšíš, tak už víš, že dostaneš dry hit. Na takovýchhle továrních hlavách je to standardní provoz. Proč ne, tyjo? A ten potah je fakt akorát, no? Ten potah je opravdu přesně tak akorát, jo. Vůbec nic proti, paráda. Já si myslím, že tady dobrý, jinak zdravím všechny do chatu, co jste přišli. Čau. Teďkom natáčíme chluku video unboxing, takže si užívejte. Pak k tomu hodíme online debatu tady na Twitchi. OK? Vy YouTubeoví do komentářů. Jo, tohle je správná cesta. Pro boha. You well. Takhle byste měli jít a ne ty vole vymýšlet píčoviny, které nefungují. Sorry, že to říkám úplně takhle jako na plnou hubu a nefiltrovaně, ale je to tak. Jo, toto je správná cesta starých dobrých podů, který Juvel umí a tohle by se měl držet. Neobjevovat kolo, který je, pravda, krapet víc hranatý. OK, a co se týká dnešního unboxingu, to vypadá dobře, to si zoomneme. Tohle vypadá dobře. Takže první věc. Vybal se jako první věc. Aha, tady tudma. Nice. První věc, co se mně líbí. Pojďme se na to podívat. Konečně je plastová verze plastovou verzí. Nikoliv limitovanou edicí. Strašně příjemný povrch. Toto známe. Toto je systém, který super známe. 18650 a nastavení. Já jsem strašně zvědavý, jak to bude vypadat přes ten plast, to rozsvícení toho displeje. Jsem na to hrozně moc zvědavý. K
krásný značení, minus plus. To je fakt hezký, tyjo. A já mám oranžovou upřímně hodně rád. Tady je taky změna, trošičku úprava. Tohle je docela dobrý nápad. Díky tomuhle by ta cartridge neměla protýct při plnění, když to otevřu. Cajk. Naplněna obrovskou, vyzrálou dobrotou. A... OK. Aha, tady je ještě jedna drobnost. Tady tyhle ty lyže pro baterku, takže by se baterka neměla vůbec, ale vůbec kvedlat. Trošičku se s obou dvou stran ty dvířka kvedlají, což se mi jako úplně nelíbí. Tak tohle je drsný. Tohle je hodně drsný, tyjo. Já jsem si myslel, že to bude vidět úplně na pytel, ale jakože dobrý, tyjo. Toto je fajn. Toto je hodně fajn. Jako úplně, úplně na rovinu, z nějakého uchylného důvodu se mi tohle hrozně líbí. A na kameře je to ku podivu malinko líp čitelný, i když rozblíkaný kvůli frekvenci, že jo, než v reále. V reále je to maliličko rozostřený, ale na tom displeji to vidím líp. Tohle se mě prostě hrozně líbí. Toto vypadá hodně cajk. Tak OK. Nejde to udělat bez toho kvedlání? Kurva, teď je to plastový vylísek, ten jde udělat na tisícinu milimetru přesně. OK. Design? Dobrej. Design se mně líbí, tyjo. Mně se strašně, opravdu se mně, tohle se mně hrozně líbí. Chce to větší výkon na tuty, takže 25. Kaš. Chuť šla rapidně nahoru. Ještě jednou. Ještě dáme to na 30. Takže 3 čamprlíky ze 4. Už pohyb v chuti nezaznamenávám. Mraku jako kráva. Nezaznamenávám pohyb chuti. Ten jeden čamprlík ze 4 byl málo. 2 mně přijde úplně OK. Cajk. Já teď něco udělám. Vy mě zabijete, ale já si nemůžu pomoct. Chuťově dostávám tak 50-60% toho, co bych čekal, že budu z toho likvidu dostávat. To je jedna věc. Druhá věc, je to hlučný jako kráva. To doslova a do písmene. Já teď oddělám ten kryt. Co se změní, nezmění. Je naplno otevřený vzduch. Jo. Absolutně naplno otevřený vzduch. Zkusíme ho malinko přitáhnout. A necháme to bez krytu. Jo. Já, tohle prostě vypadá... Sakryš, tohle toto vypadá mega fantasticky. OK. S tím přitaženým vzduchem je to lepší. Nasadíme kryt. Ta hlučnost u toho mě zběsilým způsobem vadí. Ale jakože zběsilým. To je... OK, jsou proto DIYka. Dá se to udělat tichý. Ale jestliže chci jedna tovární hlavy, chci to je takhle ve stoku. Tak jako bráškové, sorry, ale... Vezmu to hadalí, který je starý atomizer, který by jako... Rozumíme si. To je polovina hlučnosti. Teďka vezmu ještě jiný atomizer.
To je třetina hlučnosti. Ten rachot z toho, to je jak normálně nějaká turbína. A pojď mi. A tady bych potahoval nějak rychle, jakože bych ho trápil. Okej, pojďme dát fakt brutální potah. Teď pomaličkej potah, zkusme to co nejtiší. To je simple task, to neuděláš tichý. Design, super. Design se mně líbí jako prase. Zbavili jsme se pojmu limitka, přiznali jsme plast, zhodili jsme cenu dolů, prostě pecka. Všechno super. Kryty a hlučnost. Dosisa. Toto bude, ne, to nebude chtít ani dosisa. Hele, to chce prostě jiný ten tank. Pak to bude OK. Jo, nějaký DIY koupit nebo prostě něco jiného. Proč tady není třeba oranžovej náust? Já vím, no, to už by zase zvýšilo hodnotu, protože bychom museli mít na ústech prostě do barvy. Druhá tovární hlava, náhradní okroužky a jiný náustek. Jo, jasně, tady je náustek, který byl u Reva a tak dále. To je de facto jako... Pojď sem, pojďme to zkusit. To vypadá, jako, hele, vypadá to dobře, ten náustek je pěkný. Jo, bez diskuze. Ten náustek je fajn. A je MTL-kovej. Na MTL-ko mi ten náustek zase přijde hrozně krátkej. Zase, jo, jsme v půlce cesty, kde bych si představoval, že by jsme mohli být. Jsme v půlce cesty, kde bych si představoval, že by takovýhle zařízení mělo potenciál. Toto je úplně nejhorší. Tu hlučnost ještě kousneš. To víš, že tam dáš prostě jinou cartridge a je to dobrý. Ale dělat se s novejma krytama, že tohle to vypadá fakt dobře. Tohle to vypadá super. Teď si já nemám na co stěžovat. Mně se to strašně líbí. Úplně uchylně se mně to líbí. Ale to nevyváží... Tady je USB-Cčko dole. Jo. To nevyváží... ty dva minusy. Ten jeden, jak říkám, jo. Hlučnost se dá vyřešit jinou cartridge. Toto vyřešíš jedině jinýma dvířkama a to prostě nechceš. Jako, když se ti to takhle zlíbí celkově, celý ten přebal, tak prostě nechceš jako jiný dvířka. Protože mně se to takhle fakt sakra líbí a o to víc mě to štve. Jo, o to víc mě teďkom štve. Že prostě se to kydlá, přitom je to opravdu plastový výlisek, to znamená zero práce s přesností, to není jako když děláš custom mod, který musíš vyjet přesně v ruce a teda, prostě brašci. Teď už to není čím zkazit. Dva nemoc dobrý dojmy, takže tenhle ten poslední dojem jednorázovky, který jsem slíbil, že víceméně se budu snažit nerecenzovat. Recenzovat ani nebudeme, budeme prostě se Soňou zkoušet na streamu. Jo, jsou to VUS, GO, měli by mít až 500 potahů, měřit se mě to nechce, jestli to fakt bude mít 500 potahů, ale Prey, dostal jsem je doporučený, jako hele Majku, tohle toto fakt vyzkoušej, jede to strašný bomby. Takže pokud by to fungovalo fakt dobře, na vyzkoušení, na start, na přechod, pro kuřáky a podobně, proč ne, na all day vape, na každodenní vape jsou jednorázovky prostě totální blbost. Jo, na rovinu, je to drahý potom v provozu, na každodenní provoz a je to nerentabilní. Nemluví o ekologii. Jo, tady vás potom vyjde fakt líp si koupit nějaký podík nebo něco po vyzkoušení, řeknu si, dobrý, hele, tohle mě sedí, jasně, koupím 3, 4, 5 jednorázovek různých příchutí, zjistím, co mi sedí a pak už jdu prostě do podu a pak jdu do nějakého dospělého vejpu, do pořádného, ale já prostě jednorázovky nemám rád. Soňa je má ráda, snese je, nevadí ta větší investice.
teď jsem chtěl říct, jako její úplně šumák, jaký je to k přírodě, ale není samozřejmě. Není, že jo, zlato, dáváš to do tříděného odpadu a podobně. Ano, kýve, že ano. Na tu ty, já i to věřím. Vy taky, že jo. A... a prostě... Jo, jako... Je to buď to nouzovka, nebo prostě pro ten přechod na vyzkoušení, za mě OK. Ale vyhněte se fakt jako nějaké dlouhodobé konzumaci jednorázovek. Protože vás to sežere finančně. Vás to doslova do písmene sežere. Mě teda na těch jednorázovkách jediný co, tak to mě poslední dobou chutnají všechny stejně. Víš, jako, že tam ve všech... Slívá se to. No, jasně. Nevím, jestli to bylo rozumět nebo ne. Sonja říkala, že v poslední době jí ze všech jednorázovek víceméně chutná stejně, že se to slívá. Že jsou to takový jako generický příchutě, které jsou úplně strašně divný. Jo, nehledejte v tom žádnou extrémně dobrou chuť, nehledejte v tom žádný zázrak. Samotná jednorázovka vypadá levně. Do 2 kg, OK. Ale celkově jako v nasčítaném provozu za měsíc, kdybych vzal jednu jednorázovku denně, vzal měsíc provozu, každý umíme počítat, jo, 200 krát 30, je, tak přibližně soudruzi kolik, přibližně jeden tenhle ten mod. To prostě vidím jako šekel z pekel. Každopádně vyzkoušíme to. Vyzkoušíme to, uvidíme. Dostal jsem to doporučený, takže jsem si říkal, tak jak to řešil Noid ve svém vlogu, hele, něco, co by mohlo být zajímavý, prostě vyzkouším, jinak takový ty běžný konzumní sračky prostě fakt zkoušet nebudu. A to je pravda, taky. Jsem na tom úplně stejně. Nemám, co bych tomuhle víc řekl. My teďkom na Twitchi nahodíme volnou debatu k těmhle záležitostem a s váma na YouTube se loučím. Užívat si život. Tady v tomhle tom není úplně co tykom vzít, jako rozmazlovat se. Základní podík. Tohle, kdyby sedělo, jak to sedět má, tak řeknu rozmazlovat se a prostě být v pohodě, hlavně nekouřit cigarety a být zdravý, jo, ale zklamalý ty kvedlavý kryty. To prostě jako ne. Takže YouTube, čau, Twitch, my jdeme diskutovat.